Polský sociolog Zygmunt Bauman hovořil o současné společnosti jako o společnosti tekuté. Tekutost je obrazným vyjádřením pro rychlé změny a ztrátu jakýchsi trvalejších jistot. V tekutosti jsme nuceni častěji vyhodnocovat a flexibilně jednat v nových situacích. Množství informací přináší značné benefity a také jistou svobodu. Musíme však zároveň umět rozhodnout, které informace jsou kvalitní. Teprve s těmi chceme dále pracovat. Hodnocením podle daných kritérií odpovídáme na otázku, nakolik je daná informace kvalitní a nakolik vyhovuje našim potřebám. Ty se také musíme naučit formulovat. Informace ovlivňují náš rozvoj, sdílíme je, zakládáme na nich výzkumy, podnikání nebo volbu politické strany. Dovednost hodnocení informací je tedy úplně zásadní, pokud nechceme rozhodovat na základě něčeho, co mělo hodnotu možná včera, ale možná také nikdy.